Takže zdravím vás lidi u mého prvního dílu série ze hry Minecraft. Teďka se zaměříme na to, že budeme stavět různé domy, lodě a tak dál. A dneska si postavíme normální dům. Takže si vytvoříme svět. Tak, aby si to jmenovat třeba dům. Tak, vytvoříme si svět. Můžete to udělat z čeho chcete vlastně. Já to udělám z vlastně kamene. Střechu udělám ze schodu a slebu a zdi udělám z vlastně briku a podlahu udělám z dřeva. Tak. Takže jako první si vezmeme stone, nebo jako můžete, co chcete, a dáme si třeba místo, uděláme 7 vlastně bloků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tady to proboříme, tady budou dveře. Tak teďka uděláme tady. Takhle uděláme 5 bloků. 1, 2, 3, 4, 5. A teďka doprava uděláme 4. 1, 2, 3, 4. A teďka rovně uděláme zase 4. 1, 2, 3, 4. Tak teďka to tak všechno spojíme. Jo, ale tady budou 5 a teďka to spojím. Tak. Tak, když to teďka máme takhle spojený, tak teďka uděláme třeba podlahu a já si vezmu vlastně dřevo, proboříme tady tu trávu, aby jsme nemuseli mít podlahu z trávy, to by bylo divný. Taky si to můžete udělat, z jakého bloku chcete. Je to všechno na vás. Já to udělám tady z téhle, který se mi hodí. Jo, takhle to všechno vyplníme. Říkám, tohle je vlastně nejlehčí dům, který tady budu stavět. Je to na verzi 1.8.
Tak jako já to teďka střihnu a udělám podlahu. Dobrý? Takže takhle by to nějak mělo vypadat. Teďka si vezmu třeba třeba vlastně briky. Tady. A postavíme zdi, která bude 4 bloky vysoká. Takže raz, dva, ještě 3 a 4. A takhle to celý uděláme, to, co jsme vlastně postavili tady z kamene. Tak to postavíme jako zdi podle toho. Takže takhle máme, tak uděláme vlastně okna. Vezmeme si sklo a ty zdi jsem vlastně zmenšil ještě o jedno, protože mi to nepřišlo moc velký. Dáme to takhle. Jako můžete si to dělat jak chcete. Potom třeba tady. Tak. A vzadu třeba takhle. Ještě takhle. Ne, tady. Tak. Tak, ještě to tady nemusíme a tady už no, můžeme tady třeba dát ještě. Můžeme to dát jako tam, kam se nám to hodí. Já to dám takhle. Tak. A ještě uděláme vlastně dveře. Vezmu si třeba tyhle. Se mi tady líbí. Tak. Tady to takhle spojíme. A teďka nám chybí jenom už střecha a máme to celý hotový. Mám si stone bricky a ještě tak schody. Tak. Dáme to takhle. Děláme nejdřív ten obrys. Podle toho obrysu budeme potom stavět tu střechu. Vlastně to by se říct první díl té střechy.
budeme ji různě zvyšovat. Až budeme mít dostatečně velkou. Tak už to skoro máme. Tak. Už to máme. Tak. Uděláme druhou vrstvu. Vlastně to jde schody. A to tam můžeme spořit. Tak a je na to, že já nastavím den. Time. Set. Den. Tak, už je zase den. Dobrý. Až budu mít hotový tady tuto další vlastně jak by se dalo říct úroveň, tak se nám zase ozvu. Tak, už to mám. Tak, teďka jsem zjistil, že už tady je poslední, takže by to nám nešlo. Takže tady dám slide. Takhle. A tady by to ještě šlo, takže tady budeme ještě pořád pokračovat. Takže se vám zase ozvu, až budu mít hotový. A teďka už začínám vlastně poslední patro střechy. Tak, poslední blok. A máme to. Máme takový jednoduchý, krásný baráček. A jestli to můžeme ještě nějak osvětlit, jestli chceme. Tak, tady. Tak a máme krásný jednoduchý baráček. Tak tohle je vše z tohohle prvního dílu. Věřím, že se vám líbí náš baráček. Věřím, že se vám líbil i tento díl a budu se těšit v příštím dílu. Ahoj!